dneska se podíváme na druhou sekvenci pro protažení, pro rozhýbání. Takže pojďme na to a jak čím začneme, je intuitivní kočička. Takže necháme svoje tělo pohybovat se, jak se mu chce. Takže pojďme na všechny čtyři a vnořme se do těla, do pocitu kočky a nechme svoje tělo dělat úplně, co se mu chce, jakým způsobem se chce protáhnout. Ramena. Kyčle stranou. Úplně jakkoliv vás a kam to tělo řekne. Můžeme si dát nohy i více od sebe, kolena, a takovým houpavým pohybem protáhnout si třísla a vnitřní stehna. A nyní půjdeme na protažení vzad. Takže dáme si dlaně více dopředu a s výdechem putujou jižně směrem vzad, směrem nad paty, záda rovná, protahují se paže, záda a s nádechem zhůru. Takže vydechuji, tak směrem dozadu. A nádech zpět. Tak a půjdeme jenom lehce směrem dozadu. Udložíme hlavu na levou paži a s výdechem protočíme trup a pod tou pravou se podíváme do strany. Nádech střed a obráceně hlava na pravou, rotace a s výdechem se podívám na druhou stranu. Nádech střed a opakujeme. A dokončíme a jdeme do pozice dítěte. Takže čelo na zem, paže dozadu, relaxace. A podsazením půjdeme vzhůru do vysokého kleku, nádech, spažíme stranou a výdech, ruce uložíme za záda. Pak opět jdeme vzhůru do vysokého kleku, nádech spažíme a s výdechem opět ruce za záda, čelo k zemi. A pozice dítěte uvolní. Vyrolujeme do sedu a přejdeme do tureckého sedu. Takže turecký sed. A rovná záda, s rovnými zády se lehce předkloníme dopředu, hlava v prodloužení a prodýchávám pozici, nechávám působit tíhu svého těla a pak se zakulatím,
Uvolním ramena, uvolním hlavu. Opět prodýchávám záda, kyčle. A pak podsazením vyroluju nahoru, nádech. A s výdechem rovná záda jdou dopředu, pak se zakulatím, hlava dolů. Podsadím pánev a roluju nahoru. Takže pojďme několikrát spolu s dechem si udělat takovou vlnu. Takže rovná záda dolů, výdech, zakulatím se, podsadím, nádech vzhůru a výdech dopředu. Tak a sejdeme se nahoře a otočíme se k jedné noze. Takže s výdechem rovná záda směrem ke stehnu, hlava v prodloužení. Prodýcháme pozici. A zakulatím se. A pokračujeme tím rolováním. Takže kulatě nahoru nádech, rovná záda dolů, pak se zakulatím, výdech. A několikrát opět tento pohyb. A sejdeme se nahoře. A otočíme se na druhou nohu. Takže s výdechem rovná záda, chvilinku zůstaneme. Prodýcháme pozici. A pak uvolním, zakulatím záda, hlavu, ramena pustím. Prodýchávám záda. A podsadím, pánev roluju nahoru, nádech. A rovná záda dolů, zakulatím se, výdech. A několikrát na tuto stranu. Pomaličku. Nespěcháme. A sejdeme se v sedu. Rozpleteme nožky a pojďte si je dát možná i víc, než je šířka jogamatky. Opřeme se vzadu o paže a s výdechem nohy na jednu stranu. Nádech střed a s výdechem na druhou. Trup jde opačně. Protahujeme oblast kyčlí i třísla. Tak. A dokončíme. Hlubší nádech a výdech. Mějte se hezky.